5, 4, 3, 2, 1. Je sobota 25. ledna 1969. Brány Karolina se otevírají, pohřební obřad, rozloučení se studentem Univerzity Karlovy Janem Palachem bude pokračovat na Olšanském hřbitově. V tomto hrobě však mrtvý nebude mít klid dlouho. Svojí nejvyšší obětí vstoupil do světa mýtů a na ně je lež i každá vláda krátká. Co se dělo s hrobem a tělem zesnulého, na to se pokusíme najít odpověď. Úctu k místům, kde jsou uloženy pozůstatky našich předků, ukládá již starý zákon. Mrtvým má být zaručena neporušitelnost jejich hrobů na věčné časy. V naší historii jsou však okamžiky, kdy k zemřelým byla úcta porušena. Moc měla větší strach z mrtvých než ze živých. Důvod byl politický. Předcházel jej strach, msta, pomsta i nenávist. Hrob neznámého vojína legionáře byl nacisty nejdříve ctěn, ale pak zrušen. Ostatky byly vrženy do hromadného hrobu v Terezíně. Klid pohřbeného v tomto hrobě byl také narušen. K němu se váže historie studenta Jana Palacha, ale také osud nás všech. Po okupaci vojsk pěti armád Varšavské smlouvy 21. srpna 1968 hledal několik měsíců Jan Palach způsob protestu proti smrtelnému nebezpečí ohrožení národní svobody. Nakonec zvolil způsob buddhistických mnichů. K sebeobětování upálením byl veden humanistickým ideálem. Překročením křesťanských norem chtěl zastavit destrukci a nihilismus, ničící reformní proces u nás. U Ladislava Žižky, spolužáka z ekonomické fakulty, si Jan Palach uschoval tyto fotografie, které vytvořil sám. Reakce národa na okupaci ho zajímala především. Fotografie jsou zveřejněny poprvé po 28 letech. Honzik byl tak dost idealista a zřejmě asi teda prostě spoustu věcí domýšlel dál, než jsme domýšleli my. Ani mi to jako prostě nepřekvapilo, že se toho dopustil, abych se přiznal. Jenom jsem tenkrát nechápal a nakonec to dnes, do dneška to jako asi teda těžko dokážu zhodnotit sám nebo i někdo jiný, jak ta oběť byla vlastně velká. V neděli 19. ledna 1969 Jan Palach o 15:30 odpoledne umírá. Palacha se nechal převést potom do Karolína. Zařídil jsem zinkovou rakev i dubovou rakev. A jak vzpomínám, Karolínům bylo nabito úplně. Zajel jsem za svým osobním spovědníkem, tehdy pražským administrátorem, biskupem Tomáškem, monsignorem doktorem. A osobní můj spovědník povídá, co potřebuji, do telefonu.
a já mu vysvětlil, že je to soukromá záležitost a on říká, tak přijde za mnou do paláce dneska v 1 hodinu v noci. Takže jsem tam přijel vozem, jeho excelenci Tomáškovi jsem vysvětlil potíže, on říká, to je maličkost, Péťo, úplná maličkost. Zdvihnul telefon, tu noc, ještě to ráno vlastně, mě dal akorát na sluchátko k uchu a volal přímo ministra Galušku, tedy ministra kultury. A v životě to byl strašně slušný, pokorný člověk, Tomášek, a žádný titul nepoužíval, nic. A tehdy jsem ho prvně slyšel všechny jeho tituly, včetně i titulu Církevní kníže český a pražský. No Galuška, ano, zajistil excelence a tohle, co potřebujete, protože byla šílená pohotovost, jo? On říká, pane ministře, mám akorát jednu prosbu. Komu patří vlastně hřbitovi Šeradskému? Říká, excelence, vám, církvi. Říká, dobře, tak bych vás požádal, abyste pohřbili Jendu Palacha tam. A Galuška se zarazil a povídá, prosím vás, excelence, to nejde. Uvědomte si, že je to sebevrah a husita. Říká, nejde, nejde. A komu patří v tom případě církevní hřbitovi na Vyšehradě? No to určitě samozřejmě vám říká, tak bude pohřbený na tom církevní, kde jsou mniši. Nakonec nebyl pohřben ani tam. Došlo ke kompromisu. Hrob byl připraven na Olšanech. Na pomník Jana Palacha bylo vybráno mnoho peněz, asi 1 600 000. A protože v té době se tušilo, že už, to už byla doba nevím, půl roku počinu Jana Palacha, tak protože se už tušilo, že, nebo vědělo, že k pořádnému pomníku oficiálně dojde, takže ten zástup studentů, pan Vilímek se jmenoval, by byl chtěl, abych udělal tu věc tak náročnou, aby pokud možno všechny peníze na ten náhrobek utratil, aby tedy ty peníze, které lidi pozbírali po korunách, aby se přišli na pravý místo. Mezitím se samozřejmě situace stále zhoršovala, takže když došlo k odlití do bronzu, tak už ty peníze zmizely jaksi. Bronzový reliéf byl na hrob Jana Palacha instalován 1. července 1970. Za 18 dnů byl na příkaz bezpečnosti odstraněn. Později jsme se dověděli, že byl prozatím uskladněný v šatnách hrobníků a založený skřínkama starýma. A takže tam, ale pak se toho lidi všimli a pak se později se to vyšlo najevo, že byl. No a potom za nějakou další dobu ho rozstavili. Maminka byla pozvána na Národní výbor hlavního města Prahy ve věci přemístění hrobu bratrova. Já jsem říkal, že tam pojedu s ní, tak jsme se tam dostavili a ten referent nám prostě řekl, jestli bychom souhlasili s tím, aby bratr byl exhumován a jeho ostatky převezeny do Všetat. Když jsme se ptali proč, tak nám to zdůvodňoval, že hrob Jendy budí veřejné pohoršení a z hygienických důvodů, že tam je spousta květin, že tam zahnívají, že je tam zápach od toho. Prostě takovýhle argumenty uváděl. A já jsem se ho ptal, když souhlasit nebudeme, co bude. A on říkal, tak bude nařízena soudní exhumace. Váš bratr a váš syn bude pohřben do společného hrobu a vy nebudete vědět, kde ho máte. Když jsem se zarazil, kdyby bylo osobně jenom na mě, tak bych to nepodepsal. Já jsem říkal, no tak to je svinstvo tohleto.
My s tím nesouhlasíme, ale jenom z tohoto důvodu, čím se nás porožil, to vydírání, na to přistupujeme a podepisujeme vám to. My víme dnes, kdo donutil matku Jana Palacha k souhlasu s přemístěním hrobu jeho syna z Prahy do Všetat a s kremací exhumovaného těla. Byla to Státní bezpečnost, existuje totiž dokument, který se nazývá Návrh na přemístění hrobu Jana Palacha, a je to vlastně konkrétní plán opatření, jak dosáhnout přemístění, a je tak konkrétní a doklady jdou do takových podrobností, že víme, že hrobníkům bylo za noční otevření hrobu mimo normální plat byly zaplaceny i dvě lahve koňaku. V podzimní den 25. října 1973 ve 4 hodiny ráno za asistence bezpečnosti proběhla exhumace. Rakev s ostatky Jana Palacha byla vykopána z hrobu a spálena ve strašnickém krematoriu. Urnu s Janovým popelem odvezli příslušníci STB jeho mamince do Všetat. Na původním místě se objevil nový hrob se jménem Marie Jedličková. Lidé tu přesto zapálili svíčky z úcty i ze vzdoru. Výroční dny pomalu upadaly v zapomnění. Janův odkaz připomínala už jen Charta 77. Sem do Všetat pozval 21. ledna 1988 občany na pouť k Janovu hrobu Stanislav IX. Sám o tom napsal. Skrýval jsem se do 21. ledna. Po celou tu dobu přicházely ze Všetat zprávy, že celé městečko je obsazeno policií a nikdo nemá naději se k hrobu dostat. O pravdivosti těchto zvěstí se mohly přesvědčit stovky občanů, které se v neděli vydali na cestu k Palachovu hrobu. Někteří z nich byli zbyti již na nádraží a posláni zpět. V místech uložení ostatku Jana Palacha, v rodné Šachtici, abych tak řekl, rodiny Palachovi, na místním urnovém háji, jsme postavili malý obelisk s deskou, kterou rovněž zhotovil Olbram Zoubek, která vysvětlovala, že zde vlastně v jakési emigraci pomalu skryt zraku veřejnosti ležel popel Jana Palacha 17 let. Po 17. listopadu 1989 nastala náprava z vůle totalitní moci. V roce 90 však vznikly snahy, nakonec kvitované i názorem Jiřího Palacha, staršího bratra Jana, že by se měly ostatky důstojným způsobem vrátit na původní místo, kde byly uloženy po jeho smrti, a to je na Olšanské hřbitovy do Prahy. 25. října 1990 skutečně došlo k akci, kdy za účasti veřejnosti jsme provedli vynětí ostatků Jana Palacha a uložení do pohřebního vozu. V malém pelotonu asi 12 vozidel byly ostatky Jana Palacha dopraveny v raném odpolední onoho dne na Olšanské hřbitovy do Prahy. Jan Palach se vrací do míst, kde byl před 20 lety pohřben, na Olšanských hřbitov na Královských Vinohradech. Dnes se cizinci často ptají, kde je hrob Jana Palacha, ale jen málo kdo zná příběh Palachova hrobu celý podle pravdy. Říká vám něco jméno Jan Palach? No něco jo, no. Vzpomenete si co? Jo, byl upálenej, no. A víte kdy asi? Ježíš, v listopadu, ne. Myslím aspoň rok. 1938 nebo 9. 1938 nebo 9, teď nevím jistě. Jan Palach, ten byl upálený. Jan Palach, to víte, že jo? A kdo to byl? No byl to historik známý. No. Víte, kdo to byl Jan Palach? No, víme. A kdo? Kluk. Sympatický. A víte o něm něco víc? Ne, mě to nezajímá. Můžu mít jednu otázku na vás, dobrý den. Víte, kdo to byl Jan Palach? Jan Palach? Ty si se doma nemůže vzpomenout. Tak díky. Nový sbor politiků tvoří novou mystiku, že v rakvi se má jen spát a do víka nekopat.